žert, kterým jsem chtěl nachytat tátu. Přilep to na spodek zvedáku. Nezní to dobře? Páni, přišlo mi vtipné schovat klakson z tahače a vyděsit ho k smrti tím, že zatroubím, až to bude nejmín čekat. Taťko, pojď, ukážu ti kouzelnický trik. Žádné hlouposti, Majku. Pojď sem. Jestli mi něco vyvedeš. Nic ti nevyvedu, stoupni si sem Sem? a vyber si některou z karet. Když jsem uviděl karty, myslel jsem, že je rozřeže nebo něco. Teď použiju sílu tvojí mysli, abych pomohl Philovi se vznést. Aspoň 7,5 cm nad zem. Vezmi si tu kartu. Nechal mě a Phila vybrat si po jedné kartě. Zavři oči. Řekl mi, ať zavřu oči a přiložil mi ji k uchu, což mě okamžitě vyděsilo k smrti. Vím, že to bude bolet. Přilož si kartu k uchu. Vím, že to bude bolet. Můžem? Až řeknu magickou formuli, otevřeš oči a uvidíš Phila vznášet se nad zemí. Jo, dobře. Můžeme? Jo. Abrakadabra. Čekal jsem všechno, jen ne klakson. To by vyděsilo k smrti každýho. Víš co? Ale stálo to za to. To jo? A když zatroubil, nemusím dodávat, že ten klakson je hlasitý, musel jsem si jít převléct spodky.